Pane Hapale, do toho prvního inkasovaného gólu jste měli více ze hry, ale opět ta efektivita. No, říkáte to správně. Myslím si, že jsme těch situací měli dostatek na to, aby jsme šli do vedení my. Nakonec jsme prohrávali 1-0 po, řeknu, krásné střele, která pak padne jednou za dlouhou dobu, ale tak a ten zápas pak měl takový ráz. Nelíbila se mi z naší strany druhá půle, protože jsme nebyli nebezpeční skoro. Ale říkám, za těch 30 minut jsme, myslím, že 1-0, 2-0 mohli vyjít, ale to se nám prostě nepodařilo. Chyběla v řešení těch situací možná nějaká zkušenost, ve které jsou dál domácí, nebo víc chyběl Everton? No, to bych neřekl. Já si samozřejmě, Evo nám chyběl, ale to si nemyslím. Já si osobně myslím, že to řešení tam máme. Bohužel máme tam slibné situace, ale při těch střelách to řešíme moc naivně a zbrkle a netrefujeme prostor brány a tam si myslím, že tam jsme propadli dnes. Lámalo se utkání možná právě, když Tanko nedal tu obrovskou šanci? No, tak já si myslím, že tam se lámalo, že i Buchtiš tam měl výbornou situaci. No, jak jsem řekl, dostali jsme gól z nádherné střely, prohrávali jsme, ale v té druhé půli jsme s tím chtěli ještě něco udělat, ale nebyli jsme skoro už vůbec nebezpeční. Čím si právě vysvětlujete ten druhý poločas, protože přece jenom ta jedna branka by neměla mužstvo zlomit? No, neměla, my jsme chtěli být trpěliví až do konce. Potom jsme už měli nachystané střídání, ale v ten moment jsme inkasovali po druhé, ale jak jsem řekl, my jsme mysleli, že budem reagovat úplně stejně jak v Karviné, že se nám podaří ty situace nějakým způsobem dohrát, ale v druhé půli už jsme, i když jsme tam ty breakové situace měli, nebo ty kombinační věci měli, tak jsme nedotáhli vůbec do žádné situace nebo šance. Věřil jste ještě třeba alespoň v remízu po druhém inkasovaném gólu, protože přece jenom jsem na vás viděla trochu už takovou větší rezignaci. Ne, já jsem věřil, ale samozřejmě člověk je zklamaný, když máte situace, které nedokážete vyřešit a teď nemyslím před bránou, ale i v zakládání toho útoku, když jsme hrozně nepřesní, chybí nám důraz, agresivita, ale já jsem věřil, kdybychom dali možná kontaktní gól, tak to mohlo být zajímavé až do úplně poslední minuty, ale tím, že se nám to nepodařilo, tak soupeř vyhrál se složeně. Moc vám děkuji a šťastnou cestu domů. Děkuji, nashledanou.